Let's start the party with a bang. Zdravíčky, dobří lidé, vítám vás u pokračování mého let's play na hru Hitman Contracts. Masakr v rybí restaurace, už nám chybí asi všeho všudy jenom nějaký 3 mise. Takže tohle je 10, 10, 11, je tam 12 misí, takže 3 mise nám chybí. Kam já to vůbec jdu, sakra? Jo, jdu správně, ale musím se trošku natočit. Cíle, všechny cíle vstoupily do oblasti, to jsem ještě nedal. Máme zabít tohohletoho frajera, potom schovat tělo vyjednavače, ano. Zavraždit šéfa policie, zavraždit modráka, takže tady v tom zase likvidujeme úplně všechny. Umístit v restauraci amulet, oukily, doukily, a to je všechno. Takže zase obšlehnutá mise, ale my se s tím nenecháme zeptat a tamhle už nám jde první cíl. Vidíte, všechny cíle jsou v oblasti, tady ten má přímo roj tady svých ochránců, že jo, nevadí. Tady ten taky, to je ten modrák a tady je pan červeňák, ten se teď půjde, abych tak řekl slušně dětsky, vylulat. Tak, tady si odložíme snajperku, skrčíme a vyčkáme ho. Mezitím teda připijím na zdraví. Teď jsem rozjel let's play na Call of Juarez, ani nevím, jestli to budu v tom pokračovat, protože Fraps to prostě schazuje tu hru jako na plochu, nevím, jak to všechno dopadne, toto. Dej si pěkně Sartunu, schovej jí pro jistotu. Tak, tamhle ten frajer nás snad neuvidí, že ne? Já si to tu uložím na frajera. Překvapíme. To je ale milé překvapení, že jo? Tak, schováme, odtáhnout. Napřed toho odtáhneme, jen tak kdyby něco, má pěkný tenisky, pan. No, tak tam zapadni. Takhle přesně mi tu zůstal vyset i minule, tenhle ten baklažán. No vidíte ho, co dělá? Jako je tohle to normální? Tam prostě takhle chilluje, ne? Prostě lol, jolo, prostě tam takhle leží a... Já bych jako docela... A on teď ani nejde jako už s ním nic jako udělat, jo, takže to musím... Já jsem nevěřil, že se mi to do let's play povede znovu. Takže... Můžu nejde odtáhnout, jo, teď. Takže ještě jednou. Děkuji, tentokrát snad... Zadaří, tentokrát se snad zadaří a nebude tam prostě jen tak chillovat na tom. Radši ho chytni za nohu, Hitmane, nebo... Ne, tak ho zase chytne za ruku, nevadí. Tak, pus ho. Hevul, on tam nespadne. Prosím tě, ještě jednoho otáhni, teď ho pust, ať tam spadne. Jako vidíte, co dělám, on normálně vojíždí ten kanál, ta mrtvola tady. Já už z toho nebudu. Tak jsme tam skočili i s ním, no dobře. Což je stav? Jo, že jsme ho schovali. Vzít oblečení, jako by se stalo. Ještě něco, vzít amulet. Ještě nemáme amulet, ne? Kde má ten amulet? Neříkej mi, že... Jo, máme amulet, no. No proto, já už jsem chtěl být na štvalách tady. Ale nevadí, dobří lidé, tady si pěkně zase vememe naši starou dobrou. Proč nemůžu běhat, no? Běhej. Jen běhej, Hitmane, ty poběžíš, ty půjdeš. Tak, další dva cíle, Modrý Lotus a tam ten druhý Bazerant, už vkročili tamhle do té rybí restaurace. My si to tu pěkně obšancujem. Zase tu nějak moc stráží na můj vkus. My si to tu pěkně takhle občíhnem. Jdeme tady na jedno lešení, který je asi tady. Ne, jo, počkej, ona je ta restaurace, tady má předek, jo, jasný, já jsem se nechal trošku unést. Až tady je lešení někde, tady je lešení z bambusu prostě, co byste taky chtěli, no, od Japonců, lešení z bambusu. Nevadí. Tak, pokud to půjde všechno jak má, tak nás nikdo vůbec neuvidí. Stačí nám jedna střela, tohle dělám trošku jinak než Center Strain Zero One, ale myslím, že je to i tak, to bude Silent Assassin. Tady to ještě jednou uložíme, nenecháme se rozptýlit, vybalíme si snajperku, like a boss. Nedivte se, že jsem se za něj převlíkl, to musíme, protože potom ještě musíme do té restaurace skáknout a dát na stůl ten amulet. Tak, nikdo nás tu nevidí, tak už tam čekají oba, jo, až budou v lajně, tak je sejmu. Jo, výborně, oba. Snajperku nepotřebujeme, nechám ji na místě činu. Jako by se nechumelilo, jsem zjistil, že i v San Andreas se chovám jako lepší hitman než v hitmanovi samotným. V San Andreas po sobě zahlazuju stopy, že jo? Tady, ne, proč?
Tady nám myslím odeberou zbraně. Myslím, že po nás nezačnou hned střílet. Ale tak zase to pro jistotu uložím, že jo? Tak co, budeš mi něco vinčovat? I'll hold your weapons. Tak mi podrž ty zbraně, kamaráde. Arigato. Sayonara. A tak dál. Tak, zaběhneme si pěkně nahoru. Nikomu zase není podezřelý, že Hitman nemá šikmý oči. A tak on vlastně má trošku jakoby šikmý oči, že takhle se na tom dívá. Tak, umístit tam na stůl, výborně, a to je všechno. Konec mise, like a boss, jdeme pryč. Nahoru snad za ním ani nikdo nechodí, ani tenhle ten vrchní prostě, čau. Dobrý. Kam prcháme vlastně? Jo, víc exitů je tu, ale my prcháme tady k našemu starému dobrému autíčku. Tak. Silent Assassin, pokud se nemýlím. Je to tam, dobří lidé. To je zase jedna z mála misí, ve který jsem neměl vůbec žádný fail. No i když vlastně tamto, jak tam chilloval ten bro, ne, ten šikmovoký vyjednavač, tak to byl vlastně jaký trošku fail. Ale to byl jenom takový úsměvný fail. Ani ve snu bych nečekal, že se mi to zase podaří do let's play, jo. Kdybych se o to snažil, tak se mi to určitě nepodaří. Ale ano, dobří lidé, to bychom měli další misi. Už nás čeká jenom jedna mise a potom se vlastně dostaneme v kůži Hitmana jako z toho místa, kde nás jakoby sešíval ten doktor, takže v celku nás čeká ještě dvě mise, ale ano, dobří lidé, to by bylo z tohoto partu všechno. Pokud se vám líbilo, like, odběry, komenty a papa, dobrou noc a pozdravujte. Oh, I'd like to thank my fans for their undying support. That actually is pretty funny.